Ahoj, já jsem Jetro a dneska bych vám rád představil tenhle model rezofonické kytary. Přesné označení uvidíte pode mnou. Jedná se o kytaru s kovovým tělem, povrch nikl broušený, je to heavy metal, těžká kytara, rezonátor typu Biscuit, takže na blues naprostý ideál, klasika mahagonový krk, palisandrový hmatník, mechaniky Wilkinson, ozvučení magnetický snímač, volume tone. A teď si ukážeme, jak tahle kytara hraje. Napřed akustický zvuk na mikrofony. Rezofonické kytary obecně jsou hodně hlasité, takže prosadí se kdekoliv. A teď si ukážeme, jak kytara hraje přes snímač.